Taky my moc děkujeme za přivítání, takhle milé přivítání, člověk by to ani někdy nečekal takhle v našem hlavním městě. My jsme osobně, jsme si řekli, že prostě nebudem hrát na tu strunu Brno, Praha a tak, jo. Prostě, že nebudem, ale prostě začali jste vy, jo. Stašek napsal na Facebook, že chci vás pozvat na tuto neděli, protože bude invaze Brna v Praze, si říkám, no tak, dobrý, už to začíná, teďka Tereska. Takže jenom vám chci říct, jo, jako co si o tom myslím já. Brno je vesnice. Brno opravdu je vesnice a já jsem za to strašně rád. Amen. A jinak jsem ale přesto slyšel takový vtip, že největší město v republice je Brno, protože Praha je kraj. Tak nevím, co je na tom pravdy, každopádně. To se tak říká v Brně, no. Tak a už opravdu se budu snažit se od tohoto tématu držet dál, přesto pokud mi něco ujede nebo se budu tvářit nějak, budu mít takový divný úsměv, tak něco napadá a snažím se to neříct, takže doufám, že se to povede. Já se vám trošku představím, jsem Michal, vedu mládež, jak Tarka řekla, vedu mládež apoštolské církve v Brně, která se jmenuje Connect, a možná jste mě tam viděli vzadu, seděl jsem tam se svojí dcerou. A vždycky, když se dávají nějaké fotky, nebo když nás někdo dává na Facebook, tak používá takovou starou fotku, kde má moje dcera asi 5 měsíců. Tak tohle to je, přátelé, fotka stará asi 3 dny. Teď ze Slovenska, kde jsme byli tento týden. A takže tohle to je taková naše nejnovější verze a moji ženu jste tady viděli, protože vedla ty chvály. A jsme fakt moc rádi, že tady můžeme být a jsme moc rádi, že jste si takhle pozvali celý balík. Já trošku navážu na to, o čem vy mluvíte tento měsíc, já to tak budu zřejmě dneska ukončovat. Vy jste měli sérii Útěk z vězení a když jsem se koukal na váš web, o čem jste mluvili, tak tam bylo téma deprese, jak porazit depresi, jak se vyrovnat se selháním. Tereska mluvila o tom, jak porazit hněv. Stašek minule, pokud se nemýlím, mluvil o duchovní svázanosti. A já to dneska zakončím a vybral jsem si téma, jak zvítězit nad studem. Stud, nebo hamba, nebo vina. Tady tyhle ty 3 slova jsou si blízko, tak si je můžete, který to z těch 3 se vám líbí nejvíc, tak to si můžete tak nějak dosadit dneska. Teď taková důležitá věc na začátek. O studu, o vině, o identitě, o těchto věcech. Já mám pocit, že se mluví často. Každý na to má trošku jiný názor, někdo říká, kéž by se o tom mluvilo víc. Já si myslím, že toho není tak málo. Ale tak nějak mám pocit, když se bavím s lidma a tak nějak přicházím s lidma do styku, že stejně takových, řekl bych, 70-75% stejně lidí tento problém řeší. Každý z nás si občas připadáme, jako že za nic nestojíme. Přiznejme si to. Každý z nás. Vedoucí, úplně stejně tak, jako ten člověk, co si přijde, že je tady třeba úplně nejposlednější a nejméně vidět. Každý si občas připadá s prominutím jako idiot. Je to tak. A myslím si, že každý, včetně vedoucích tady této církve, vám to potvrdí. Myslím si, že stud je téma pro všechny, hamba je téma pro všechny a vina je téma pro všechny. Byť by bylo lepší, kdyby to téma nebylo, ale myslím, že je to téma. Tak vás dneska chci vyzvat do toho, aby cokoliv dneska to budu říkat a budu se vám možná zdát, že jste něco z toho už slyšeli, že jste něco z toho slyšeli v nějaký jiný formě. Zkuste to dneska znovu pustit do sebe. Zkuste se dneska nad tím znovu zamyslet. Zkuste to dneska neodsunout, jakože to už jsem slyšel, ale poprosit Boha, aby vám to dneska možná ukázal novým způsobem. Aby vám Duch Svatý dneska mohl něco nového zjevit, protože pokud se toto vyřeší v nás, tak odpadne jedna obrovská bariéra, která nám brání v tom, abychom naplnili to, co Pán Bůh po nás chce. Pokud se zlomí tady ta bariéra studu, viny a hanby, tak se přiblížíme k takové, řekl bych, nezastavitelnosti. Protože co může zastavit člověka, pokud vyřešil a porazil hanbu, porazil stud ve svém životě? Často nás zastavuje jedna věc nebo jeden člověk, a to jsme my sami. Často Bůh říká, běž, pojď do toho, máš na to, jsem s tebou. A my říkáme, ne, nemám na to, nemůžu jít, nezvládám. Tu největší brzdou jsme často my sami. Já bych si dneska moc přál, abychom to dokázali odblokovat. Často je problém v rodině. Nedávno jsem měl
rozhovor s jednou ženou, které je okolo 50 let. A ona stejně, řešili jsme nějakým způsobem její život a přišli jsme po několika desítkách minut na to, že problém, kořen jejich celoživotních problémů leží v její rodině a v tom, že se cítí celý život neoceněná. Nikdy ji rodiče nechválili, vždycky, co udělala, bylo špatně, vždycky to bylo nedostatečné, snažila se zavděčit všem lidem a nešlo to. 50 let, teď na to přišla, vypadá to. Teď na to přišla v 50 letech. Kolik lidí si z rodiny nese deformaci? A to, prosím, rodiče můžou být moc fajn. Rodiče to můžou myslet dobře. Rodiče můžou milovat Boha. Rodiče se můžou snažit vést dítě v největší moudrosti, ale stejně si troufnu říct, že drtivá většina lidí, možná blíží se to ke 100%, si stejně z rodiny nese nějakou deformaci. Protože jsme prostě lidi. A můžou tam být různé věci. Rodiče vás nechválili, nebo si vás nevšímali, nebo jste v nich třeba neměli vzor. Nebo jste třeba ani rodiče vůbec neměli, nebo jste neměli jednoho rodiče. A ono se to prostě pozná někde vnitřně. Nebo do vás zasel nějaký člověk, ať už to byli rodiče, nebo někdo jiný. A někdo blízký to byl pravděpodobně. Nedůvěru v sebe sama. Pocit, že musíte podat výkon. Mám pocit, že když se o tomto mluví v církvi, že to lidi jakoby neposlouchají. Já zase prostě identita a zase ten výkon. Přitom kolik lidí s tímto má problém? Kolik lidí se vnitřně snaží neustále podávat nějaký výkon? Snaží se být lepší, aby se někomu zavděčili, aby se někomu zalíbili, aby je někdo ocenil, aby je někdo pochválil. Protože tak je nastavená laťka dneska ve světě. Musí tě někdo pochválit, musí tě někdo ocenit. Pokud to tak není, nestojí za nic. A my tady tohleto myšlení přijímáme a deformuje nás to. Je to jako zrcadlo. Je to jako kdybyste se dívali ráno do popraskaného a zdeformovaného zrcadla. Nemůžete vidět sami sebe takový, jak jste. Ale vidíte někoho jiného a snažíte se to spravit. Pokud už něco, co jsem tady teď říkal, dává smysl pro váš život, byť třeba se vám to úplně nelíbí, zkuste z toho dneska vzít maximum pro sebe. Myslím si, že téměř každý člověk se v této oblasti potřebuje nějakým způsobem uzdravovat. Téměř každý člověk. Mě nevýjímají. Já jsem sám v této oblasti dlouho nebyl zdravý. Až v poslední době Pán Bůh mám pocit, že začal ukončovat nějaký uzdravující změny ve mně. Ale dlouho jsem žil a sloužil v určitý formě strachu. Z toho, že to není dost to, co dělám. Ta laťka, kterou jsem si dával, byla příliš vysoko a nemělo ani smysl, abych ji přeskakoval. Protože byla prostě někde, kde vůbec být neměla. A teďka, nemluvím o tom, jak kdo z vás tady vypadá sebevědomně. Často ti lidi, co vypadají nejvíc sebevědomně, tak mají největší problém v přijetí sebe sama. Ty lidi, co vypadají, že je všechno v pohodě, já nic neřeším, já jsem si jistý sám sebou. Nechci říkat, že ti lidi nejvíc ti mají problém, když to možná někdy taky, ale tady vůbec nejde o to, kdo jak vypadá. Jde o to, co je opravdu v nás. Jde o to, co si dokážeme přiznat. Ne o to, jak působíme na ostatní lidi. Teď to není o tom, jak vás vidí ostatní lidi, ale je to jenom a jenom o vás a o to, co je ve vás. Dneska se mrknem na to, čím je stud způsobený, co naopak působí a nakonec taky na to, jak stud řešit. A já se ještě během toho kázání vás zeptám na pár takových velmi provokativních otázek, takových velmi rýpavých. A velmi bych si přál, abychom na konci tady tohodle toho času mohli udělat krok k tomu, že necháme stud, nebo se ho rozhodneme nechat za sebou. Možná k tomu dneska udělat jenom jeden velký krok, protože někdy to nejde spravit všechno v pár sekundách, někdy člověk potřebuje s někým mluvit, potřebuje otevřít ty věci, které prožil a uzavřít je potom. Ale moc bych si přál, abyste dneska mohli udělat krok k tomu. Takže, co stud způsobuje? Jsou různý důvody pro stud. Zklamání ze sebe, selhání, nedostatek lásky, nedostatek ocenění. Funguje to tak, že člověk může mít ocenění ze všech možných různých stran, všichni mu můžou říkat, jak je úžasný, ale pokud ho nemá od těch svých pár nejdůležitějších lidí, jako jsou rodiče a jeho nejbližší přátelé, který si nejvíc váží, tak stejně má deficit. Prostě na těch lidech nejvíce záleží. Já jsem nedávno mluvil s jedním velmi důležitým člověkem pro mě. A on mi říkal, no a jak to, že ty máš pocit, že já tě nijak nechválím, nebo proč je můj názor tak důležitý?
A já jsem mu řekl, no protože ty jsi důležitý pro mě. Jestli mě 20 lidí pochválí, tak když mě pochválíš ty, tak je to pro mě víc než těch 20 lidí. Protože ty jsi pro mě někdo velmi důležitý a tvůj názor pro mě má velkou váhu. Takže to stačí jenom od pár lidí, velmi důležitých, a cítíme deficit. Další věc je, že stud a lomeno vina vždycky souvisí nějak s minulostí. Něco se v minulosti stalo, stává se to pro nás břemenem a to si táhneme. Stud působí něco, co dneska budeme nazývat deficit identity. Prostě nám nestačí to, kým jsme vnitřně. Byť vypadáme hrozně sebevědomně, byť je všechno v pohodě, ale vnitřně nám nestačí to, kým jsme a snažíme se mířit někam výš. Další věc, co se může stát, je, že nás stud začne definovat. Pokud si zažil zklamání nebo si zažil selhání, tak začneš mít pocit, můžeme říct, že ti to ďábel začne říkat, protože pokud si boží dítě, určitě má zájem na tom, aby se stopil v něčem takovým, tak ďábel ti začne říkat, to ne, že se stalo selhání, ale ty seš tím selháním. Ne, že se stala chyba, ale ty seš tou chybou. A pokud tomuhle tomu uvěříme, tak se tak opravdu začneme chovat. Začneme se opravdu chovat, jako že my jsme tím zklamáním, jako že my jsme tou chybou. A to je stav, ze kterého se velmi zle dostává, protože s tím nejde v podstatě nic dělat. Pokud my jsme chyba, tak co s tím udělat? Tak vymazat chybu, ne? To dost dobře nejde. Pokud tě stud definuje, tak jsi na místě, kde už prohráváš, potřebuješ se dostat nazpátek. Stud tě nutí utíkat na nesprávná místa. Někde hledáš ocenění, někde hledáš, jak se z toho dostat a dovede tě to na místa, kam by si nechtěl, to ti můžu garantovat. Kam by si nechtěl, jakýkoliv místo úniku, kde ho utlumíš. Pro každého to může být něco jiného. Pro někoho to může být hospoda, že tam má kamarády, kteří ho poplácají po rameni, řeknou, jsi borec. Pro někoho to může být samota, protože se ponoří do svý vlastní mysli a tam je někým lepším. Pro někoho to může být společnost někoho, kdo mu zvedne sebevědomí, i když to nemusí být dobrá společnost, ale prostě hledáme řešení. Takže nás to zavede na místa, kam úplně nechcem. Druhá věc je, že nás stud nutí ho přikrývat nesprávnými věcmi. Často na těch špatných místech. Může to být alkohol, může to být samozřejmě drogy, můžou to být PC hry, může to být já nevím co, může to být sociální sítě. Prostě si vytvoříme obraz někde, kde jsme lepší. Vytvoříme si nějakou bublinu a snažíme se do ní utíkat tak často, jak to jde. Protože prostě nejsme spokojení sami ze sebou. Někdy lidi říkají, nechoď tolik na ten Facebook, přestaň s tím, přestaň tolik hrát počítačové hry, ale možná to není v tom, jenom že bys měl přestat. Možná je potřeba jít hlouběji. Možná potřebuješ přemýšlet na to, proč tam chodíš tak často. Možná, kdyby se vyřešil tvůj problém s tím, jak vidíš sám sebe, tak bys tam nepotřeboval tak často chodit. Prostě přikrýváš stud něčím, díky čemu se cítíš lepší. A třetí věc je, že stud tě nutí utíkat od toho, kdo tě soudí. Pokud máte někoho v životě, kdo víte, že vás soudí, kdo víte, že pro koho nejste dost a děláte, co můžete, a stejně to není dost, budete se od něho snažit nějakým způsobem utíkat. Podvědomě prostě hledáme někoho, kdo nás ocení, dá nám hodnotu, a tak často navazujeme vztahy, které nás můžou dlouhodobě ničit, protože se snažíme prostě utéct. A je nám jedno ke komu, hlavně ať je to lepší. Poslední věc, co v nás tu dělá, ničí v nás identitu syna a dcery. Tak nějak stud dělá to, že my vidíme, nebo myslíme si, začínáme si myslet, že si nezasloužíme Boha, nezasloužíme si jeho milost, nezasloužíme si nazývat se jeho synem, dcerou a všechny tady tyhle ty věci, které většina z vás notoricky zná. Ale prostě, když se dostaneme do situace, kdy jsme selhali a máme tady tenhle ten deficit, že si nepřipadáme dost dobří a ocenění, tak automaticky, jak kdyby i utíkáme od Boha, protože si říkáme, to je příliš špatný. To je příliš špatný na to, abych mohl být tím, kým opravdu Bůh říká, že jsem. Když se podíváme na příběh o marnotratném synovi, notoricky známý příběh z Lukáše z 15. kapitoly, tak tam se píše, nebo ten syn vlastně udělal chybu,
utekl, vzal si peníze, všechny je rozházel, dokonce Bible tak pěkně píše, že prohýřil s děvkami všechno své jmění, takže to opravdu nebylo nic úplně pěkného, ten život, který žil. Pak se dostal k prasatům a dokonce se dostal tak do tak špatné situace, že záviděl prasatům jejich jídlo. Já jsem včera byl v takovém minizo u Bratislavy a viděl jsem tam takový ty úplně, nevím, jestli nějaký prase je čistotný, ale takový ty úplně nejmín čistotný prasata, jak prostě jsou zanořený v tom bahně, byla prostě odpolední siesta pro ně. Takže všichni byli tak zanořeni, jedno bylo zanořený, takže jí koukal jenom prostě ten rypák, koukal. A strašně to tam smrdělo. Tak jsem si říkal, ten chlap musel být fakt zoufalej, jestli jim záviděl jídlo. Musel být opravdu zoufalej. Cítil stud, jednoznačně. Cítil vinu, cítil hanbu. A on na tom místě říká, vstanu, půjdu ke svému otci a řeknu mu, otče, zhřešil jsem proti nebi i vůči tobě, nejsem už hoden nazývat se tvým synem. To si myslel on. Přijmi mne jako jednoho ze svých nádeníků. I vstal a šel ke svému otci. Když byl ještě daleko, otec ho spatřil a hnut lítostí běžel k němu, objal ho a políbil. Syn mu řekl, otče, zhřešil jsem proti nebi i vůči tobě. Nejsem už hoden nazývat se tvým synem. Ale otec rozkázal svým služebníkům, přineste i hned nejlepší oděv a oblečte ho. Dejte mu na ruku prsten a obuv na nohy. Přiveďte vykrmené těle, zabijte je, hodujme a buďme veselí, protože tento můj syn byl mrtev a zase žije. Ztratil se a je nalezen. A začali se veselit. Ten syn si myslel, nemám prostě na to, už se nazývat se synem. A ten otec si myslel úplně něco jiného. Kolikrát se tenhle ten příběh slyšeli? Kolikrát jste si říkali, no to je pěkný, ale tak stejně, když to pokazím já, tak je to jiný, že jo? To je jedno. Prostě já jsem já a je to něco jiného. Zkuste se zamyslet nad tím, kdyby se toto, nebo kdyby někdo jiný selhal, někdo vám blízký, koho máte rádi, co byste mu řekli? Máte ho rádi, jo? Řekli byste mu, no to jsi fakt teda pokazil. Víš co, vykašli se na to, to nemá cenu. Bůh tě stejně už nesnáší. Řekli byste mu to? Asi ne, že? Pokud opravdu milujete Boha a milujete toho člověka, tak byste mu řekli, ale víš, ty jsi pořád Boží syn, ty jsi pořád Boží dcera. Jedna chyba, nebo dvě chyby, nebo tři chyby tě nedefinujou. Ty se můžeš vrátit. Tenhle ten příběh je pro nás, a ne pro nás a pro tvý sousedy, ale pro tebe je. Tenhle ten příběh je pro tebe. Začněme brát příběhy, které jsou v Biblii pro nás. To je taková jako trošku očividná věc, ale když se ptám lidí, co bys řekla kamarádovi, kdyby se mu toto stalo? No jasně, jasně, vrať se, Bůh tě miluje, všechno je v pohodě. Udělal jsi chybu, dobře, ale pořád je tady pro tebe cesta návratu. Ale pro sebe to moc nejde věřit. Stud v nás ničí identitu syna a dcery, ale je strašně důležitý vědět, že my tu identitu nestrácíme. U Boha. My ji nestrácíme, my ji pořád máme. A mít odvaha, já si odvahu představuju tak, jakože se dokážu přenést před svoje vlastní selhání. To je pro mě větší odvaha, než překonat, já nevím, co dalšího ve světě. Přenést se sám přes sebe, to je pro mě ta největší odvaha. Aspoň teda v mém vlastním životě. Takže, to byl takový úvod k tomu, co stud působí, co stud způsobuje. Teďka půjdeme na ty klíčové a rýpavé otázky. A poprosím vás, abyste si tady tyhle ty otázky, buď to si je nahrajte, nebo si je napište, a nebo si najděte to kázání potom, až bude nahrané, to znamená dneska odpoledne, a zkuste nad nimi popřemýšlet, nepřelítněte je. Protože tyhle ty otázky vám pomůžou identifikovat, co se ve vás děje. Pomůžu vám zjistit, kde je problém. Pomůžu vám zjistit, kam se vydat tady v této situaci. Otázka číslo 1. Tak, jak jsi teď tady, jsi se sebou spokojený, spokojená? Jsi OK s tím, kým jsi dneska? Ne za rok, až ti vyjde tam ta věc, až ti vyjde tam ta akce, až ti vyjde tam ten projekt. Jsi dneska se sebou spokojený? Ano nebo ne? Otázka číslo 2. V čem vidíš svoji sebehodnotu? Kde se skrývá základ tvojí sebehodnoty? A ne to, jak působíš na druhé, ne to, jak vypadáš sebevědomě, ale to opravdu, co je v tobě. Kde se to skrývá? Co potřebuješ? Co se snažíš honit, co se snažíš získat pro to, aby se cítil líp? Co to je? Tyhle otázky opravdu chcou upřímnost.
opravdu chcou odvahu na to, aby jsme si na ně dokázali odpovědět, protože nám můžou odkryt něco, co nechceme vidět, protože možná žijeme v tom, že už jsme ty věci pochopili, že už to je v pohodě, že už jsme křesťani dlouho a že už to chápem. A možná nám to dneska odkryje to, že to tak nemusí úplně být. Otázka číslo 3, možná pokud dvojka pro vás byla trošku víc abstraktní, tak se zeptám víc přesněji. Kdy je moment, kdy se začínáš hroutit? Kdy začínáš prožívat nejistotu ze sebe sama? V jakých momentech to je? Co tomu předchází? Je to, když ti někdo neolajkuje fotku na Instagramu nebo na Facebooku? Teď mluvím spíš k vám mladším, ale ne nutně jenom k vám mladším. Ale opravdu, naprosto vážně, to není, jako je to vtipný, ale ne úplně tak vtipný, když zjistíte, že to je pravda. Nejste opravdu zhroucení z toho, když zjistíte, že si vás na sociálních sítích nikdo nevšímá? To vám může něco ukázat. Nebo když vás nikdo dlouho nepochválí, začnete se hroutit? Když máte sami pocit, že jste zklamali, všichni ostatní říkají, ne, to bylo super, příště to bude lepší. Ale vy máte pocit, že se zklamali. Je to ten moment? Nebo když vás někdo zkritizuje, někdo, koho si třeba vážíte, nevybíravě. Jeden můj kamarád mi strašně pomohl, protože mi řekl jeden princip. On je trošku ten princip nechutný, ale trošku taky si myslím, že se budete smát. Tady je to v pohodě, ne? Můžu tak jako, že jo, Staško. On mi prostě řekl, podívej se, pokud na tebe někdo něco nahází, prostě přijde, jsou takový lidi, jsem si jistý, že tady nejsou v církvi, jo? Ale jsou někde v jiných církvích třeba, a i mimo jiný církve, že jo? Jsou prostě takový lidi, kteří přijdou a něco na vás jakoby nazvrací prostě. Přijdou, vyzvrací to na vás a pak odejdou. A teď vy tam stojíte, koukáte se na sebe a říkáte si, ty jo, co tohle bylo? A jak to dostanu ze sebe dolů? A můj kamarád mi řekl, víš co já dělám v těchto těch situacích? Představ si, že ten člověk nezvrací na tebe, ale že zvrací do batohu. A představ si, že on nazvrací do toho batohu a teď ho nechá před tebou. A ty si můžeš vybrat, jestli ho zvedneš a dáš si ho na záda, nebo nezvedneš a nedáš si ho na záda. A já si vždycky vyberu, že já si ho na záda nedám. A já normálně, když se mi to od té doby, od toho rozhovoru, když se mi něco takového stalo, tak já jsem si představoval, že ten člověk prostě normálně zvrací do toho batohu. Pak jsem tak viděl, jakože dozvracel, odešel a já si říkám, no tak tady teď stojí batoh, tak já ho zvedat nebudu. A třeba řeknu tomu člověku, je mi líto, ale nemůžu ti s tím pomoct. Ale prostě nestotožňovat si chyby hned ze sebou. Umět se od nich trošku oddělit, trošku odosobnit. To je strašně důležitý princip. Je ten moment, kdy se hroutíš, ten moment, kdy se ti připomene tvoje minulost? Jestli to je ono, tak možná potřebuješ uzavřít svoji minulost. Co tě dostává do kolen? Komu nebo čemu ses naučil naslouchat? Protože tady otázka taky je, komu a čemu nasloucháš. Možná jenom nasloucháš špatným lidem anebo špatným věcem. Možná ti jednou někdo řekl, nestojí za nic a s váma se to potom táhne celý život. Taková věta od někoho velmi blízkého může způsobit to, že člověk se hroutí celý život. Opravdu. Tato jedna věta. Možná jste se jenom rozhodli si ji pustit k sobě a naslouchat jí. Dneska můžete říct, Bože, já to ve tvým jménu odmítám. Tohle to nedefinuje můj život, protože to, co říkáš ty o mně, je důležitější. Je to tak? Tyhle ty otázky vám pomůžou zjistit, co potřebujete vyřešit, na jakou falešnou identitu teďka spolíháte. Prostě celý bych to zhrnul do otázky, komu se snaží zalíbit a komu, co by se muselo stát, abys měl sám sebe rád. Co by se muselo stát, aby ses přijal? Co by se muselo stát? Dostáváme se, toto byla taková trošku jako taková nepříjemnější část, uznávám, a teď se dostaneme k té už trošku příjemnější, protože budeme mluvit o tom, co se dá se studem dělat. Dobrá zpráva je, že stud a hamba je pro lidský síly tak těžký závaží, že ho prostě nezvednete sami a nezbavíte se ho sami, protože to může kompletně udělat jenom Bůh. To, co chci říct, je úplně jedno, jestli to schováte a zaplácnete jinýma věcma, nebo jestli to je vidět, protože i když ho schováte, tak tam stejně je ten stud a ve finále ničíte tím jenom sami sebe. Takže nepřikrývíme to dneska ničím. Ta základní otázka dneska zní, odkud čerpáš uspokojení a zdroj hodnoty pro sebe a pro svoji duši? Odkud? Co je ten zdroj?
Odkud to bereš? Odkud bereš svoji spokojenost? Odkud bereš svoje uspokojení pro svůj život? Ten zdroj je klíčový. A já bych se teďka chtěl v téhle druhé půlce podívat na jeden příběh Ježíše, protože věřte tomu nebo ne, ale i Ježíšova sebehodnota byla v určitém bodě jeho cesty zkoušena. A podíváme se do Lukáše do 4. kapitoly a bude to příběh o Ježíšově pokoušení na poušti. A tam se píše, plný Ducha Svatého se vrátil Ježíš od Jordánu. Duch ho vodil po poušti 40 dní a ďábel ho pokoušel. V těch dnech nic nejedl a když se skončili, vyhladověl. Ďábel mu řekl, jsi-li syn Boží, řekni tomuto kameni, ať je z něho chléb. Ježíš mu řekl, je psáno, člověk nebude živ jenom chlebem, ale každým slovem Božím. Pak ho ďábel vyvedl vzhůru, v jediném okamžiku mu ukázal všechna království země a řekl, tobě dám všechnu moc i slávu těch království, poněvadž mě je dána a komu chci, tomu ji dám. Budeš-li se mi klanět, bude to všechno tvoje. Ježíš mu odpověděl, je psáno, budeš se klanět Hospodinu Bohu svému a jeho jediného uctívat. Pak ho ďábel přivedl do Jeruzaléma, postavil ho na vrcholek chrámu a řekl mu, jsi-li syn Boží, vrhni se odtud dolů, vždyť je psáno, andělům svým dá o tobě příkaz, aby tě ochránili a na ruce tě vezmou, abys nenarazil nohou svou na kámen. Ježíš mu odpověděl, je psáno, nebudeš pokoušet Hospodina Boha svého. Když ďábel skončil všechna svá pokušení, odešel od něho až do dané chvíle. Ježíš se vrátil v moci ducha do Galileje a pověst o něm se rozšířila po celém okolí. 40 dní nejíst. Kdo z vás tady někdy nejet v životě 40 dní po sobě, myslím? To tady není teďka jako měřítko duchovnosti, jo? Že kdo je tady nejvíc super. Já třeba jsem to nikdy takhle dlouho nezvládl. A myslím, že by to bylo taky poznat trošku víc. A každopádně Ježíš 40 dní na poušti nejí. Půst často nám ukáže naše limity. Není to tak, že čím déle se postíme, tím jsme svatější. Je to spíš, mám pocit, někdy v tom půstu naopak, že člověk si říká, tyjo, teď vás přemýšlíte nad věcmi, na kterými byste přemýšlet nechtěli. A prostě je to určitým způsobem boj. Zvlášť pro lidi, kteří tak nějak si to bez jídla nedokážou úplně moc představit. A Ježíš musel být šíleně vyčerpaný. Musel být vyčerpaný. Já si nepředstavuju, že tam ďábel jen tak přišel a on ho odpinkal prostě. To je bez problému. Ping, ping, ping. Jsem si jistý, že to tak nebylo, protože těch míst, kde by ďábel přišel nějak za Ježíšem a nějak ho pokoušel, to nenajdete moc v Biblii. On za ním přišel, protože věděl, že Ježíš byl v té chvíli slabší. Jeho fyzická síla byla někde na bodu mrazu. A on tam přichází a zkouší ho třema různýma pokušeníma. Třema různýma takovýma falešnýma identitama. On říká, já ti můžu dát něco lepšího, než máš. A tyhle ty tři taktiky ďábel zkouší na lidi už strašně dlouho. První věc, co mu řekl, řekl mu, jsi-li syn Boží, řekni tomuto kameni, ať je z něho chléb. Což v podstatě tím mu řekl, jsi tím, co děláš, jsi tím, co umíš. Pokud tohle to umíš, tak za něco stojíš. A jestli jsi opravdu Bůh, tak mi to dokaž. Dokaž mi to a promiň tady kámen na chleba. Můžeš se najíst zároveň u toho. A tenhle ten princip, že jsme tím, co děláme, jsme tím, co umíme, tolik lidí na tom staví svůj život. Tolik lidí si říká, až za něco budu stát, až si mě lidi víc všimnou, až budu tamto, co teďka začínám dělat líp, tak konečně ze sebou budu spokojený. A to je málo. Já jsem měl jedno kázání na Connectu, který se jmenovalo Vzory a jeden z těch hlavních bodů bylo, že celebrita není vzor. Celebrita není vzor, protože celebrity většinou umí dělat tak jednu, dvě věci velmi dobře, ale zbytek jejich života byste velmi pravděpodobně nechtěli. Možná umí kopat do míče nebo se tvářit před kamerou, ale garantuju vám, že zbytek jejich života byste možná úplně už nebrali, protože to má vždycky i svoji obrácenou stránku. Každopádně si tím, co děláš, si tím, co umíš. To je první falešná identita. Druhá věc, co mu ďábel říká, je tobě dám všechnu moc i slávu těch království, protože mě je dána a komu chci, tomu ji dám. Takže tady ho zkouším majetkem. Si tím, co máš. Když něco, nic nějak extra neumím, tak je vždycky lepší mít Ferrari, že jo? Aspoň něco mít. Protože když mám Ferrari, tak aspoň lidi si myslí, že něco umím. Nebo jsme definovaní tím Ferrari. Nebo tím něčím, co máme. Vždycky je dobrý upoutat pozornost aspoň tou věcí, když už to nejsme my, co ty lidi nějak jako okouzlí. Tak vždycky je lepší aspoň něco mít.
Protože to nějak zvedá naši hodnotu, myslíme si to. Třetí věc, říká mu, jsi-li syn Boží, vrhni se odtud dolů. Postavil ho na chrám. Co to znamenalo? Znamenalo to to, že proč by se Ježíš vrhal dolů, že jo? No protože pod chrámem pravděpodobně byla spousta lidí. Kdyby ho tam chytili andělé, co by se asi tak dělo, kdyby Ježíš prostě tam plachtil jako nějaký Spider-Man a dole ho chytili andělé? Co by ti lidi si řekli? Okamžitě. Mesiáš, prostě největší frajer. A tahle ta identita se jmenuje si tím, co si o tobě myslí druzí, jakou máš reputaci. Bylo by to, jako kdyby třeba Stašek si stoupil na orloj někdy a prostě se normálně spustil dolů a dole prostě by se zastavil a měl by třeba banér CBHčka, takže by lidi přišli na tom, takovej ten pláštík, jak má Spider-Man, že by tam bylo logo. Ale prostě lidi by přišli, prostě to by bylo wow, v Praze je pastor, který skáče z orloje, to by bylo hned na YouTube a všechno by to jelo, hned byste byli jako známí jako církev. A tohle je přesně to, co se ďábel nabízel Ježíšovi. Skoč z toho chrámu, budeš vidět, lidi tě budou oslavovat a člověk, když se cítí slabej, tak tohle to je taková náhražka. Ještě lidi pochválí, i když se cítíš slabý. Když dostaneš fame, dostaneš slávu, dostaneš uznání od lidí, najednou se cítíš líp. Tohle to jsou tři falešné identity. Jak to, že to teda Ježíš zvládl? Často se říká, že to bylo proto, že odpovídal vždycky Božím slovem. Vždycky odpověděl něčím z Bible. Píše se, Bohu jedinému se budeš klanět a jeho jediného uctívat. Ale já si myslím, že tam byl ještě trošku důležitější důvod. Když se vrátíme o kapitolu naspátek v Lukášovi, tak tam se píše ve 3. kapitole 21. až 22. verš. Když se všechen lid dával křtít a když byl pokřtěn i Ježíš a modlil se, otevřelo se nebe a Duch Svatý sestoupil na něj v tělesné podobě jako holubice a z nebe se ozval hlas. Ty jsi můj milovaný syn, tebe jsem si vyvolil. Ježíš potřeboval ujištění. Dokonce i Ježíš potřeboval ujištění. A všimněme si toho, že tohleto ujištění od otce přichází ve chvíli, kdy Ježíš vůbec nic ještě neudělal. Akorát 40 dní hladověl na poušti. Tohleto ujištění přišlo jakoby z nuly, z ničeho, na začátku jeho veřejné služby. Ty jsi můj milovaný syn. Tebe jsem si vyvolil, v tobě mám zalíbení. A chci říct, jakkoliv jste už, a tohle je možná ta nejvíc klišé pravda, kterou vy už jste tolikrát slyšeli. Přesto věřím, že toto je jediný způsob, jak opravdu přijmout sám sebe a být se sebou spokojený a moct se vykašlat na ty falešné zdroje identity, jako jsem tím, co mám, jsem tím, co umím, jsem tím, co o mě říkají druzí. Já věřím tomu, že člověk, který ho ostatní dávají dolů, člověk, který nic nemá a myslí si, že nic neumí, stejně se sebou může být velmi spokojený. A dokonce takových lidí znám a spoustu. A ti lidi si nemusí ani na nic hrát, že něco umí. Nemusí si hrát na to, že něco mají. Nemají v sobě ten tlak někomu něco dokazovat. Protože ví, že jejich bohatství leží někde úplně jinde. A tohle to můžete mít každý z vás. Věřím, že spoustu z vás už to máte. Prostě ten fakt, že jsme milované Boží děti, že v Bohu jsme ocenění, že v Bohu se nepotřebujeme o nic snažit, že v Bohu nemusíme být lepší, než jsme, tak to může být trvalým zdrojem uspokojení pro náš život. Je to tak? Ale totálním zdrojem uspokojení pro náš život. Totálním. Když se vrátím k tomu rozhovoru, co jsem měl s tou 50-letou ženou, celý život se snažila prostě se někomu zalíbit. Jsem si jistý, že tenhle ten princip slyšela spoustukrát. Přesto ten rozdíl byl v jedné věci. Ona tomu poprvé uvěřila sama pro sebe. Ona poprvé pustila do svého srdce tu pravdu, že pokud je milovaná Bohem, že nemusí se snažit o nic víc. A třeba něčeho dosáhne. Třeba se jí něco vydaří. Třeba jí lidi budou chválit. Ale to je bonus. To prostě není to, není to, na čem je postavený můj život. To je prostě něco navíc. A nestojí to na tom. Pokud budeme čerpat naši hodnotu z toho, co umíme, co máme, nebo co o nás říkají druzí, tak to bude zoufale málo. Já když jsem kázal o tomhletom na festivalu United, jsem měl takový seminář, který se okolo tohoto trošku točil, tak já jsem použil takový princip, že snažit se těmato falešnýma identitama nakrmit svůj život je jako krmit Godzillu rohlíkem.
To je prostě zoufale málo. Vždycky budete chtít víc, protože vždycky bude někdo hezčí, vždycky bude někdo, kdo bude mít víc, vždycky bude někdo, o kom lidi budou smýšlet líp. A vám to prostě nebude stačit. Je to jako krmit Godzilla rohlíkem. Jenže co musíte vždycky jako ten kontext, ten kulturní kontext toho místa, kde jste. Takže když jsem byl ve Vsetíně, tak jsem to změnil na nekrm Godzillu frgálem. Víte, co je to frgál? To je ten koláč takovej, ale strašně dobrý, na tom je tvaroh a povidla. Takže v Praze jsem nad tím přemýšlel a jediné, co mě napadlo, tak nekrm Godzillu lítačkou. Ale vím, že lítačka jako není úplně, ale nepřišlo mi jako žádný pražský jako takový jídlo, že vyloženě by tak bylo. No. Takže nekrmte Godzillu lítačkou, to je prosím vás to hlavní poselství toho dnešního kázání. Ale prosím vás, nedávejte to jako název toho kázání na internet potom. Tohle to je první krok pro nás. Přijmout tu identitu, co nám dává Bůh, protože ta nám pomůže se zbavit studu. Takže jsi ochotný nechat dneska Boha, aby v tobě vytvořil novou verzi svýho já. Necháš ho, přijmeš ji. Já jsem měl ve svém životě roky ten strach, o kterém jsem trošku mluvil. A ten strach se zakládal na jedné jediné věci. Já už jsem to dneska trošku otevřel. Já jsem prostě nějakým způsobem přijal do svého srdce pravdu, že když se stane nějaký selhání, že je vždycky spjatý s nějakým člověkem. V podstatě, že selhání rovná se člověk. A to je obrovská lež, protože pokud tohle to přijmeme, že selhání rovná se člověk, tak to znamená, že budeme na sebe příliš tvrdí a znamená to, že budeme příliš tvrdí na lidi okolo sebe. Že budeme mít konflikty ve vztazích, že budeme mít konflikty sami se sebou. Protože když se něco stane, tak z toho budete obvinovat lidi a nebudete se snažit vyřešit ten problém. A nebo pokud se stane něco, co způsobíte vy, tak z toho budete ovlivňovat sebe. Takováhle praktická věc v podstatě téměř vyřešila tady tento můj problém. Selhání není člověk, selhání je věc, kterou je potřeba řešit. Selhání nejseš ty. Selhání nikdy nejseš ty. Selhání je věc, která je oddělená od tebe a která je potřeba vyřešit. A je to vždycky proces a je to vždycky cesta. Je důležitý se zaměřit na tu cestu a ne na sebe. Protože v sobě, pokud se takto vidíme, tak v sobě nenajdeme tolik krásného už. Potřebujeme se zaměřit na tu věc. Pokud od Boha přijmeš tady tuhletu novou boží verzi svýho já, potřebuješ ještě ale udělat druhou věc. Potřebuješ se rozloučit se studem, vědomě. A nejlepší zpráva je, že tvůj stud zemřel s Kristem na kříži. A všechno, co my pokazíme, přistálo na něm. Víte, často vidíme kříž a vůbec boží smrt na kříži jenom jako symbol spasení, záchrany pro naši duši, ale toho se tam stalo mnohem, mnohem víc. Díky tomu, že Ježíš zemřel na kříži, máme svobodu od hříchu, od viny, od odsouzení, od nemocí. Ježíš rozumí otázce studu, protože na rozdíl od těch všech filmů, ve kterých je na kříži, tak na sobě nic neměl, když na něm visel, ale visel tam nahej. Troufnu si říct, že Ježíš zažil větší stud a větší hanbu z toho lidského pohledu, než kdokoliv z nás, co tady sedíme dneska. Protože visel na kříži na místě hanby a visel na něm úplně nahej. Ježíš, a tomu je potřeba, abys dneska uvěřil, Ježíš vzdal tvůj stud a tvoji minulost k sobě na kříž a ta minulost a ten stud tam umřel, pokud mu patříš. Už tam umřel. Takže moje první výzva dneska pro vás je, přestaň žít, jako kdyby Ježíš na kříži nevyřešil tvoji minulost. Přestaň žít s postojem, že ty věci jsou nevyřešený. Přestaň žít, jako kdyby se nic nestalo. Tvůj stud zůstal přibitý na kříži, tomu musíš uvěřit. Na závěr chci říct jeden příběh. A kdo znáte Alexandra Velikého, velkého dobyvatele, tak se vypráví takový příběh, že při jedné ze svých cest narazil Alexandr Veliký v jedné vesnici narazil na kluka, který tam seděl, měl sklopenou hlavu. Alexandr za ním přišel a říkal mu, jak se jmenuješ. Ten kluk řekl, Alexandr znova, jak se jmenuješ? Kluk zase. Zvedl mu hlavu, podíval se mu do očí a řekl po třetí, jak se jmenuješ? Ten kluk řekl,
Jmenuji se Alexandr. A Alexandr, ten veliký, se k němu naklonil a řekl mu: chlapče, buď to změníš svoje jméno, anebo změníš svoje chování. Tvoje jméno předurčuje to, kým budeš. Buď to změníš svoje jméno, nebo změníš svoje chování. Nechci tady teď nikomu z vás dávat nějaký ultimáta, protože Bůh nepřišel na svět proto, aby soudil v první řadě. Ale chci vám říct, jestli si říkáme křesťani, pak musíme věřit tomu, že naše minulost umřela s Kristem na kříži. A to je součást toho říkat si křesťan, následovník Krista. Protože v čem jiným se skrývá základní poselství křesťanství, než v tom, že Ježíš na kříži vydobil to největší vítězství pro náš život. V čem jiným to je? A co nám zbyde, pokud tomu to nebudeme věřit? Pro náš život, ne pro život tvýho souseda, ale pro tvůj vlastní život. Takže jestli na sobě neseš pečeť Krista a jeho dítě, pak stud je tvojí minulosti a zůstal přibitý na kříži. Rozluč se s ním. Možná budeš potřebovat rozhovor, budeš potřebovat, aby tě někdo vedl, ale udělej kroky, aby se s ním mohl rozloučit. Druhá výzva, kterou dneska pro vás mám, je, možná ani tak nemáte problém se studem, ale je to úplně jedno. Tahle druhá výzva platí možná tak úplně stejně pro všechny jako ta první. Chci vám říct úplně nakonec, že naší zodpovědností, jakožto božích dětí, není jenom žít ve vítězství v našem vlastním životě, ale taky pomáhat do toho vítězství druhým lidem. Všichni asi znáte verš Jan 3:16. Neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna. Víte ale, kdo z vás ví, co se píše v Janovi 3:17? Můžete zvednout ruku, kdo to víte? Jan 3:17. To je takový chytáček, moc lidí to neví. Píše se tam, vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby soudil, ale aby byl svět skrze něj zachráněn. A já se vás teďka chci nakonec zeptat. Nekoukáme někdy na lidi okolo sebe, jako kdyby Bůh přišel v první řadě soudit? Nekoukáme se na selhání druhých lidí stylem, no jo, to seš ty, ty selháváš. A možná mu to neřekneme, ale myslíme si to. A v tu chvíli děláme to, že se povyšujeme na ty lidi. V tu chvíli děláme to, že vlastně říkáme, tohle by se mi nikdy nestalo, víš? Protože já nedělám takový chyby jako ty. Nejenom žít ve vítězství pro náš život, ale pomáhat do toho vítězství i druhým lidem. Naším úkolem jako boží děti je navzájem se pozbuzovat, vidět v sobě to dobrý a pomáhat jeden druhýmu, aby jsme se dostali z těch věcí, které nás brzdí, a do úplného vítězství. To je naše společná zodpovědnost. Nastavme se tím stylem, že není to jenom o nás a o našem vítězství, ale pokud máte, máte dost pro to, abyste dali dál. Pomáhejme jeden druhýmu do vítězství. Chtěl bych poprosit kapelu, kdyby ještě mohla přijít, a chtěl bych se modlit nakonec. A budeme zpívat nakonec ještě jednu chválu. A ještě předtím bych chtěl dát vám možnost, abyste mohli reagovat na to slovo. Abyste dneska mohli dostat odvahu a sílu postavit se sami sobě. Horší protivník už před váma stát asi nikdy v životě nebude. Jednou se moje máma zeptala, seděli jsme tak tři u stolu, a zeptala se: kdo si myslíš, s kým si myslíš, že já v životě nejvíc bojuju? Já jsem se podíval na ní, podíval jsem se na tátu a hned jsem se chytil do pasti a říkám: tatík, ne? To je jasný. Oba dva se začali smát a máma říká: ne, sama se sebou. Dovolte si dneska se vidět božíma očima, protože lepší pohled na vás vám nikdo nedá. A co víc, ten pohled je pravdivý. To je ten největší zázrak toho být boží dítě, že to, co je staré, je opravdu staré a pominulo a je tu nové. Pokud tomu nebudeme věřit, tak budeme pořád žít jako otroci, budeme pořád žít jako někdo, kdo prohrál. Naše naplnění našeho potenciálu bude stále někde hrozně nízko. A vím, že to je taková jako základní věc, stejně mám pocit, ale že to vůbec není vyřešená věc. Protože to, jak člověk vypadá sebevědomě, vůbec nic neřeší. Spousta z nás si v sobě nese nějakou deformaci, ať už z rodiny nebo z okolí. Jsme někde nastavení trošku jinak. Snažíme se ohromit druhý lidi tím, co máme, tím, co děláme. Snažíme se dělat co nejvíc pro to, aby oni si o nás mysleli něco lepšího. Já vás dneska chci poprosit, abyste to tu nechali. Budu se teďka modlit,
můžete sklonit svoje hlavy a přidat se ke mně. A vezměte dneska, ti z vás, kdo chcete, vezměte dneska to slovo, že pro sebe, ne pro souseda nalevo, napravo, ne pro tam toho bratra, který to hrozně potřeboval dneska slyšet. Dneska úplně se vykašli na jiný lidi, nepřemýšlej nad jinýma lidma, přemýšlej dneska nad sebou. Potřebuješ vítězství v této oblasti, potřebuješ zvítězit nad studem, pak ti chci říct, že tvůj stud zůstal přibitý s Ježíšem na kříži a že on ti dává novou identitu, on ti dává něco lepšího, než ti dá cokoliv na tomhle světě. Protože nakrmí tu tvoji potřebu způsobem, že už nebude mít hlad. Nekrmte Godzillu lítačkou. Pane Ježíši Kriste, já ti moc děkuju za to, že jsme dneska mohli se podívat tady na tuhletu věc a podívat se na to, co ty o nás říkáš, Pane Ježíši. Já tě prosím, aby dneska každý klišé, všechno to, co jsme už tolikrát slyšeli o tomhletom tématu, mohlo být dneska fakt přemožený tvojí láskou a tvojí mocí. A my jsme dneska mohli možná poprvé pochopit, že v tobě se nachází ultimátní uspokojení pro náš život, Pane. A tenhle ten svět, ve kterém se lidi tváří tak hrozně dobře, ale přitom si sebou nesou tolik deformací a tolik hanby a tolik studu ve svém srdci, Pane. Já tě prosím, aby na nás lidi viděli, že my jsme jiní, že se nepotřebujeme na nic chovávat, že nepotřebujeme nic moc umět, i když se snažíme být dobří, ale není to něco, na čem by stál náš život. Nesnažíme se mít víc, být lepší a dělat na lidi dojem, protože nepotřebujeme dělat na lidi dojem, Pane. A já tě prosím, aby tahle ta církev byla plná zdravých lidí, kteří budou krásní, kteří budou schopní, kteří budou nádherní, ale ne proto, že se tak cítí, ne proto, že jim to říkají ostatní, ale protože ty to o nich říkáš. A prosím tě, Pane, aby tahle ta církev byla plná lidí, kteří jeden o druhým říkají, jsi krásnej, jsi úžasnej, jde ti to, jsi dobrej, Bůh tě požehnal, jdi dál. Pane, prosím tě, dej nám sílu se vidět tak, jak ty nás vidíš. Ať se nepovyšujeme jeden na druhýho, Bože. Díky za to, že ty jsi zvítězil nad selháním, že ty jsi zvítězil nad duchovní svázaností, že ty jsi zvítězil, Pane, i nad hněvem, který máme v nás, Pane. Díky za to, že jsi vydobil vítězství, Pane. Prosím tě, pomoz nám tomu dneska věřit. Pomoz nám to vzít pro náš život. Ve jménu Pána Ježíše Krista, ať každý člověk, co tu dneska je a potřebuje to, začne vcházet do tvýho vítězství. Ve jménu Pána Ježíše Krista. A zbor CBH řekl? A zbor CBH řekl? Bůh vám žehnej. Pojďme vstát ještě, pojďme zpívat poslední chválu. Lid Boha. A pojďme zpívat tak, jakože jsme vzali vážně to, co o nás Bůh říká. Amen, Bůh vám žehnej.
život v tobě.